Už to do prdele, vole, já tady už... Letí a nemůžou se dočkat, až dají si prdělečka. Peso, najdi to, vole. To najdu jenom já, vy to nenajdete. Tak mi to pošli, vole, dělej. Kurva, počkej, to dělám, jo. Ty to taky posílíš. Do prdele, ono se to seklo teďko. Najdi to, vole, pošli mi to, dělej. Počkej, nevím, už to hledám. Jak se to jmenuje? Co? Valbár Hanus, vole. Já můžu najít. Mám tady bandity Praga, vole. To je čurák. Terence a Filip. Ohnivé prdele. A kurva ty, vole. Zeml nejbaří. Jsem byl mladý a najebaný. Do prdele, já chci najít, ale letí, vole, Hanus. Počkej, to seš ty, jo? Pičo, to je kdysi. Hovno, dva roky. Hele, salalám, vole. To si taky pamatuju, kámo. Tam to máš, do piče, no. Pišta, Hanus. Valbar uvaj. Já to okomentu. Tlustý jako mandarinka, žeru jako ladový žít, vyseru se, vytřu si žít. Je toho málo, ale mám to v piči, po gulášu si jde čeva pčiči. Pus si tady, vole, salalám, vole. Právě jsem to jedl dvě jitrnice, čalamada, salám a párek. Pořád žeru to kulatý s máslem. Dávám si s mám. Běž do prdele. Kolikrát to žeru i s vídeňským párkem. Pořád se spu nějakým masem. Mňam, mňam, mňam. Kuřecí a vepřový a komuňáka. Dobrá voda. Holda žebrak, jedenáctka, piju pořád, to je má láska. Jsem včera, piju dneska, kdo mě nepí se mnou, tak mu nalískám. Zapálím si cigaretu, do píči. Ty vole, salalám, vole. To je čurák, ty vole. Do píči. Valbar Pištánu, vole. Jsem byl najebán. To jo, vole. Valbar uvádí. Ještě ta písnička k tomu, víš co? Pardon za šumění a špatnou kvalitu. Daniel Valbar Pišta, vole. To je čurák. Tam někdo poslouchá salamám, vole. Kurva, běž do hajzlu už. Já to taky poslouchám, vole. Právě jsou. 1-0-2. Píš tu. Píš tu. Letí Hanus, letí společně s Orviskym na jedno točené. Ti už a nemůžou se dočkat, až dají si prvního ločka.